ein Ende voll normal. Wenn keine Kohle, ab ins Dispo. Doch das ist uns scheißegal. Denn wenn der DJ wieder gar nicht geht und wieder mal die Mucke leise dreht, dann hab ich für ihn eine Frage parat und hoff, dass er sie auch beantworten mag. Wie heißt die Mutter von Niki Lauda? Mama Lauda, Mama Lauda. Wie heißt die Mutter von Niki Lauda? Když nemůžeš, ty nejvíc, zakřič prostě v plný plyn, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, ty nejvíc,
co máš rád. Stačí vstát a prostě říct. Když nemůžeš, tak přidej víc. Zakřič prostě z plných plic, že slovo nejde, neexistuje. Slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak přidej víc. Zakřič prostě z plných plic, že to dáš, že to máš, že to máš. Was a ship that put to sea. The name of the ship was a Valley of Tea. The winds blew up her bow, dipped down oh, below my bully boys blow. She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tide is done, we'll take our leave and go. Even more.